A bylo odstartováno. Zatím je všechno v pořádku. Základna už je prázdná. Voda v dopravním vedení. To je vynikající čas. Dopravní vedení stačily dostáhnout. A proudaři na svých místech. Dnes to je velice důležité, protože je pro silný. A bylo odstartováno. Všechno je v pořádku. Dopravní vedení rozvinuto. Proudaři na svých místech. Teď je všechno v pořádku. To byl krásný. Výborné přívodní vedení. Ale přece jenom tam byl nedotažený stavec. Dokázali jsme se i dva Bylo odstartováno, všechno je zatím v pořádku. A voda už je v dopravní vedení. Bylo to za 8 sekund. Proudaři taky na svých místech, takže dobrou mužku jede. to víš mašinou, ne? Jak tepičku. To je mašina nenávod, ne? Všechno je v pořádku. Že co? Opět 8 sekund a voda v dopravním vedení. Ty stačily rozvíjet Bčka a už to není proudařů. Jsou na svých místech. Michal Zmáška. Teď je to všechno v pořádku. Nás by tam vzali. Já jak tolik hulíte? Jak tolik chlapce? Rozdělovač na svém místě, takže proudaři budou na přípravných čarách. Dobrou mužku. Bylo odstartováno, všechno je v pořádku, naběračka taky se povedla. A voda je v dopravním vedení. Rozdělovač na svém místě. Proudaři stíhají. Jedem. A bylo odstartováno, všechno je v pořádku. Ten Bčkař vyběhnul teda dost pozdě, vole. Základným je voda v dopravním vedení. Stíhají proudaři. Tak. Ale bude to dobré. A bylo odstartováno. Poslední požární útok dnešní soutěži.